to, je to proces. Jo? Nemáme, nemáme, nějaký checklist. Já se na investice uh, dívám vlastně obecně nějakým jako selským rozumem. Čau, já jsem Ondřej Kašpárek z Prušalabu a vítám vás u naší nové epizody podcastu ze Sklepa do světa. Dnešním milým hostem je Jaroslav Trojan, investor a představitel fondu Nation One dnes N1, který nám pomáhá s naším hardwarovým akcelerátorem. Moc velkou radost, že si naše pozvání a že se bude moct uh, ponořit uh, právě do tohohle světa, uh, v kterém my se částečně pohybujeme díky našemu Prušelab hardware akcelerátoru, ale ty vlastně plně uh, díky tomu, že máš zkušenosti teda z N1, z investičního fondu, ale zároveň jako z mnoha jiných spoluprací a partnerství. Třeba vymezit pár pojmů na začátek. Já bych začal u toho, jaká jak je definice startupu. Hmm. Tak v první řadě díky za pozvání. Um, a abych odpověděl na tvou otázku, tak když si vygooglíš, co je startup, tak ti jedna z definic, která ti vyběhne, tak, tak, se bude týkat toho, že to je dynamicky rostoucí z největší pravděpodobností technologická firma, který má, která má jako velký potenciál biznisový. Mm. Ty firmy, do kterých my investujeme, tak rostou o nějakých 200-300%. Mm -hmm. a, a mají poten, biznisový potenciál vyrůst prostě do nějakých hodnot a valuací, které jsou 100 milionů euro nebo dolarů a, a víc? Je to tak, že když bys, že to vlastně záleží teda na tom pohledu toho investora, pokud jako, protože pak se můžeme bavit jako v různých škálách, protože tady to platí i na firmu, která prostě má jeden rok obrat 5 milionů, dalších 10, dalších 20, že vlastně tam by to teoreticky odpovídalo, ale je to jako úplně jiná škála, než si potom řekl hmm. těch 100 milionů euro třeba. Hmm. Tak je to, je to o tom, že si to definuje, asi ten, kdo hmm. do toho investuje, jak je to pro něj zajímavé, v jakých je to tak, jo, jo, ten, Jako Samozřejmě ten, ten růst uh, je nejjednodušší v těch začátcích, hmm. potom ty firmy, um, ten růst ten růst tam uh, jako zpravidla zpomaluje, hmm. uh, už třeba ty firmy nerostou uh, o stovky procent Myslím. ale roz, meziročně, ale rostou o, o desítky procent. A, a může se stát, že se už uh, jako překlopí z té kategorie startupů do, uh, do kategorie rostoucí firma Jasně. a už potom uh, nehledají uh, třeba investici mm. uh, třeba vůbec žádnou, protože už jsou profitabilní, mm. už vydělávají peníze, no a nebo hledají, pokud chtějí dál podpořit ten svůj růst, tak hledají, Uh, investory někde v, v, jiných, uh, v jiných sférách, uh -huh. jako je private equity uh -huh. nebo uh, nebo nějaké uh, public, uh, public stock markets a, uh -huh. a podobně. Uh -huh. Teda, jak bych jak to mohlo se správně rozumít, nebo jak ty to vykládáš, to, jak bys to popsal? Venture capital je v profese, která je podmnoženou private equity, uh, znamená je to je to privátní kapitál, který invest, vlastně my investujeme, ta strategie je zaměřená na investování do privátních firm. A to znamená, součástí naší práce je vyhledávání hmm. právě startupů, třeba i hardwareových, a, a pomáháme jim s jejich dalším růstem. Jo? A jeden z těch nástrojů, který k tomu používáme, tak je. Tak jsou finance, ale není to vždycky jenom o financích, je to i o další přidané hodnotě, nějaké, nějaké kontakty, zkušenosti, mm -hmm. strategie a tak dále. No a ty finance, ten kapitál, který my máme k dispozici, tak, tak ho máme díky tomu, že nám ho svěřili svoji důvěru. V prvním fondu máme 25 investorů. Fond zmiňuji z toho důvodu, že je to vlastně forma, právní forma, skrz kterou my investujeme. Takže my nejprve ten kapitál vlastně hledáme, hledáme privátní investory. Jak jsem říkal, v tom prvním fondu jich máme 25. Mezi nimi je mimo jiné i Pepa Pruša, mm. Ondra Pruša a další, mm. další zkušení a úspěšní investoři. Děláme všechno pro to, abychom. Tyhle finance, tenhle kapitál zhodnocovali právě tím, že hledáme ty nejlepší startupy, do kterých investujeme, snažíme se jim pomoct k jejich dalším růstu. A od samého začátku jsme, ta naše vize je vlastně stejná v tom, že v nějakém období pěti až deseti let chceme ty firmy prodat, mm -hmm. jo, co znamená takzvaně vyexitovat i vyexitovat ten náš podíl. Že my za tu investici získáme minoritní podíl a v tom horizontu pěti až 10 let, tak, um, tak se snažíme, uh, snažíme co za co nejvíc peněz ty podíly a ty firmy prodat. Mm -hmm. jo, samozřejmě předpokladem toho je, že těm firmám, do kterých investujeme, uh, že se jim daří, a že biznesově rostou a že se stanou, stanou zajímavými pro nějakého potenciálního kupce. Moc takovýhle jako oslovníček, možná ještě bych tam doplnil, jsou vlastně různý typy investic, který přichází jako v určitých obdobích, to ještě bych se tě na tohle možná zeptal, než se posuneme dál, jakže jsou přídové a investice a tak dále, jestli bys tohle trošičku jenom osvětlil, ten koloběh. Mm -hmm. No, tak vlastně ty termíny, který jsi zmiňoval, pre-seed a seed, tak ty se týkají um, životního cyklu mm -hmm. um, startupů. Pre-seed je fáze nějakého MVP, mm -hmm. minimum viable product, mm -hmm. um, kde um, se jako ověřuje, jestli, jestli to minimální, ten minimální uh, produkt vlastně je vůbec, jestli po něm je poptávka, Um, tak tam ty startupy z pravidla, uh, zase ne, nechci příliš obecňovat, ale ty investice v, v té přísídové fázi jsou, dejme tomu, v nižších stovkách tisíc euro, uh, nebo někdy i v desítkách tisíc euro. Mm. Um, pokud ta firma se posune, už má nějaké první prodeje, první zákazníky, um, tak by se dalo říct, že se nachází v té, v té sídové fázi a může. Zkusit získat větší objem investic, dejme tomu ve vyšších stovkách tisíc mm. euro nebo nižších jednotkách milionů euro. No a tím způsobem pokračuje dál. Po té seedové fázi na, tak na tu navazuje takzvaná Series A, kde už se ty startupy hledají nějaké vyšší jednotky milionů mm. euro. K tomu už. To jsou, to, to jsou ty takzvané se, investiční kola tady. to To jsou ty investiční kola, přesně tak. A jedna z výhod právě venture capitalového fondu, jako jsme my, je ta, že se zapojuje z pravidla ve více investičních kolech. Mm -hmm. Takže takže ta naše strategie je založena na tom, že investujeme na začátku mm -hmm. menší peníze, dejme tomu ty nižší stovky tisíc euro, a pokud ta firma se posouvá biznesově, tak my pokračujeme v těch dalších investičních kolech. A v těch pozdějších fázích investičních, jako je třeba series A, series B, kde už je potřeba většího kapitálu, tak tam často se zapojí i zahraniční investoři, mm -hmm. dejme tomu ze západní Evropy, z Ameriky a to je právě to se vlastně týká i té další předné hodnoty, kterou my se snažíme přinášet našim startupům Uh, protože jim otevíráme dveře k zahraničním investorům, máme řadu kontaktů, uh, a uh, takže to je součást mm -hmm. vlastně toho, uh, té naší profese. Tak. A je to je to proces, jo? Mm, nemáme, nemáme nějaký checklist, uh, který bychom si prostě odškrtali a, um, a tím bychom měli splněno. No a kdybychom se podívali na tu vaši zkušenost, tak do jakých startupů jste investovali, ty, který bys v tomhle kontextu vypíchnul a co vlastně vnímáš, že jim to jakoby přineslo, nebo z jakých důvodů, nebo co, aby si dokázala naši posluchači představit, co se pak vlastně stane, jakože na co se ta investice používá, jak to vlastně funguje, jestli mm -hmm. se to dá nějak trošku zobecnit, anebo možná na konkrétních příkladech klidně, jestli mm -hmm. se můžeme podívat takhle. Mm -hmm tak můžu třeba zmínit třeba snacks to je jedna z našich prvních investic a s okolností by se ten jejich produkt dal nazvat hardwarem <laughs> i když je to menstruační spodní prádlo a tak to byla pro nás trochu výjimečná investice uhum. protože všechny ostatní jsou v oblasti jsou v oblasti IT uhum. tady tady je to dá se říct, nanotechnologie, mm -hmm. co což, je ten, um, ta inovace. A my jsme investovali v roce do Snax poprvé v roce 2019. Myslím, že to byla naše třetí investice z prvního fondu. A, první, a bylo to, ta první investiční kolo bylo nějakých 260 tisíc euro, jestli se nepletu. My jsme dávali asi 160 tisíc euro a přibrali jsme tam Martina Rozhoně, který investoval 100 tisíc euro. A investovali jsme v době, kdy ten produkt byl, dá se říct, asi, asi ve fázi MVP, kdy prostě byl nějaký první prototyp, který fungoval. Já jsem to teda neověřoval, ale, ale měli jsme štěstí, že jsme měli kolegyni v týmu, která to byla, to byla schopná zvalidovat. A, a v rámci naší investiční analýzy, tak jsme tak jsme zjišťovali zpětnou vazbu od, od zákaznic, dělali jsme si průzkum, dívali jsme se na trh, bavili jsme se s těmi zakladateli o jejich vizi, hmm. kam to chtějí dotáhnout, co je k tomu přimělo, jakou jako, jako mají motivaci. A šli jsme, šli jsme do toho s takovouhle částkou, a teď firma je jedna z největších výrobců a prodejců tohoto produktu v Evropě. Daří se jim skvěle, pořád rostou. A, a kromě nás, tak tam investovali další investoři. Hmm. A v tom posledním kole to byl. Um, to byl uh, mimo jiné Tomáš Baťa. Mm -hmm. uh, takže, takže věřím, uh, že Snacks um, mají ještě uh, spoustu úspěchů úspěchu před sebou. Když jsi takhle popsal vlastně ten, ten proces, uh, jaký jsou ty faktory rozhodující, na co se koukáte, co uh, vás utvrzuje v tom, uh, že ta investice by měla proběhnout tímhle směrem? Hmm. No... Tohle je těžká otázka, hmm. ono to vždycky je subjektivní uh, rozhodnutí. A zase jeden, rozdílu, jeden z rozdílů mezi profesionálním venture fondem, jako jsme my, a uh, třeba angel investorem, mm -hmm. jako je třeba Martin Rozhoň, mm -hmm. uh, tak je ten, že um, my máme investiční komisi, to znamená, uh -huh. nás, je, nás je víc. Musíte se shodnout. A no, většinou jsem jako shod, shodné. Uh -huh. um, jsou fondy, které investují, který třeba uh, to mají nastavené, tak, že uh, každý z partnerů má do, třeba do nějaké výše uh -huh. možnost rozhodovat o těch investicích uh -huh. sám. Uh -huh. Um, my to máme tak, že se jako rádi o těch investicích Myslím. bavíme a uh, vlastně vždycky, vždycky se shodneme, hmm. uh, jestli ano nebo ne. A... Zase řídíte teda na tom startupu, aby zaujal jako co největší část komise? Tak, je to přesně hmm. tak. Je to uh, od, většinou jako v praxi to funguje tak, že uh, my nějaký startup objevíme, nebo nějaký startup objeví nás hmm. a začneme se bavit. Um, a Jeden nebo ten z partnerů, že my jsme, my jsme čtyři partneři ve fondu, um, tak uh, dejme tomu, jeden z partnerů se uh, nadchne mm -hmm. pro, uh, pro ten startup a uh, představí ho osta Jasně. ostatním. Takže ty další, mm -hmm. další potom uh, diskuze už uh, vlastně probíhají vlastně i, i jako s ostatními. A pokud se tam objeví objeví nějaké otazníky, tak se vlastně o nich o nich bavíme a snažíme se snažíme se třeba pochopit mm -hmm, rizika. Mm -hmm. a, a je to je to proces, jo? Mm, nemáme, nemáme nějaký checklist, který bychom si prostě očkrtali a a, a tím bychom měli splněno. Je to o, O tom pochopení a také o té diverzifikaci. Prostě mm -hmm. ne, nemá smysl investovat do jednoho startupu, a, protože z největší pravděpodobnosti ta strategie a, nebude úspěšná. Mm -hmm. Ale pokud investor, ať už angel investor nebo v rámci, v rámci a, investor, který se zapojí do venture capital fondu, tak pokud investuje minimálně do deseti startupů, mm. tak ta šance na to, že uspěje s tou strategií, tak se výrazně zvyšuje. Mm. No a máš pocit, že tady u nás v Čechách je nějaká oblast jako vysloveně silnější než jiná, nebo by měla by to tak být, když bys srovnal třeba jiné země? Mm. A potom možná doplňující otázka, jestli vy se na nějaký konkrétní oblast zaměřujete. No, tak Česká republika má několik oblastí, ve kterých je silná. Um, je to e-commerce, mm -hmm. je to gaming, je to, dá se říct uh, blockchain, krypto, mm -hmm. uh, řekl bych i, i, i hardware. Um, no a ale pořád Česká republika je malá, že je tady nějakých 10,5 milionů obyvatel a, a to je poměrně malý trh. Mm -hmm. takže. Ten trh není dostatečně velký na to, aby tady byly nějaké jako specializované fondy, Jasně. které se zaměřují jenom mm. na jedno odvětví. Mm. A i proto my, co se týče sektorů a odvětví, tak investujeme vlastně skrz, skrz více oborů, mm. Máme máme investice. V hardware, v e-commerce, fintechu, hmm. healthtech, máme tam cybersecurity, máme tam průmysl 4.0, je to vlastně směsice, ale to co to, co, nás, vlastně to, to, co nás odlišuje, to co my, na co se specializujeme, tak je tak jsou ty počáteční fáze. To znamená, my jsme my jsme velice aktivní právě v, té, v těch začátcích hmm. podle nějakých statistik, které se objevily někde na CheckRunchi, tak jsme, tak jsme nejaktivnější investor za minulý a předminulý rok, co se týče investice do startupů. Takže to portfolio máme poměrně velké a snažíme se, snažíme se právě od samého začátku, ta strategie je založená o tom, že máme Máme rezervu kapitálovou rezervu hmm. na, ty, na ty navazující investiční kola, hmm. takže Jasně. takhle to máme my. Hmm. Jo, těch, a těch strategií může být, samozřejmě hmm. jsou, jsou venture fondy, které se specializují spíš třeba na, na ty pozdější, hmm. pozdější. pozdější fáze, nebo uh, jsou venture fondy, které uh, pokrývají širší hmm. region. Hmm. A potom si mohou dovolit být specializova se specializovat třeba na cybersecurity, protože mají dostatek investiční předností. Hmm. Um, my jsme si zvolili uh, tuhle strategii, protože nám je blízká a, a funguje. Hmm. Jo, to je možná i to, vlastně, proč se trochu víc kamarádíme, protože my se vlastně s naším Evrovým akcelerátorem pohybujeme právě asi v téhle oblasti toho úplně začínajícího vlastně nápadu, který se překlápí v ten první produkt nebo ten, to MVPčko. Já bych se možná dostal pomalu k tomu hardwareovému světu. Ty pár zkušeností s těma investicema v tomhle světě máš. Dokážeš říct třeba, který chyby tam vidíš, který s kterými se potýkají, nebo nějaký výzvy, s kterými se potýkají ty hardwareové startupy obecně? Nebo možná i konkrétně, pokud vlastně máš příklad k tomu. Mm -hmm. Tak hardware um, obecně. No to se, je širší, a... protože ty jsi vzměňoval třeba i ten Průmysl 4.0, který je sice částečně jako šahá hmm. do tohohle světa, hmm. ale je založený na nových technologiích. Tak já to tam vlastně vnímám taky, ono to ten hardware je taková jako divná škatulka vlastně, hmm. ale, ale řekněme to, kde vzniká nějaký fyzický produkt vlastně. Hmm. Um. Záleží samozřejmě hardware. Hardware je jedna věc, pak ještě je další věc, jestli ta firma je zaměřena na B2C mm -hmm. anebo, anebo na B2B. Mm -hmm. jo. To B2B z pravidla je um, výrazně jednodušší. Um, i, I vlastně většina našich investic jsou uh, firmy, které uh, vlastně razí mm -hmm. B2B strategii. V um, B2C samozřejmě taky se dá uspět a Snacks je toho uh, jako zářeným příkladem. Mm -hmm. um, a tak jako u jakýchkoliv startupů jako jiných je potřeba vyvinout, vyvinout nějaký, vlastně ověřit tu poptávku v první řadě. A te budou potom investovat nějaké jako vyšší částky hmm. do, do marketingu, prodeje a vývoje nějakých dalších verzí. Hmm. A k tomu, teda mimochodem, 3D tisk je ideální, ideální způsob, jak vlastně za relativně malé náklady vyvinout nějaký, nějaký prototyp a, a jít s ním na ten trh a tím za tím zákazníkem a zkusit, zkusit doprodat. Hmm. Jo. Takže takže a toto je přesně, co se, mi, co se mi líbí právě na vaší práci, že vy pomáháte hardwareovým startupům vlastně s, s tím dovyvinutím hardwareových produktů a s validací, validací toho, jestli ty produkty mají šanci na tom trhu přežít a jestli o ně zájem. Takže myslím, že v tomhle jako plníte, tady zapadáte do té mozaiky toho ekosystému úplně, úplně skvělé, protože není mnoho hardwareových investorů, hmm. jejich, jejich, jako jak šafránů, nejenom Česku, ale celosvětově. Mm -hmm. Těch těch hardwarových, hardwarových investorů, který by se specializovali na hardware, tak je, tak je opravdu mm. málo. A um, no, takže v tom v tom vidím, v tom vidím um, my, my jako výhodu, my se hardwareu nevyhýbáme, um, máme v, uh, dohromady tři uh, tři hardwareové investice a a jsme otevření dalším, protože právě pokud, pokud prostě se ty okolnosti dobře, dobře sejdou dohromady, tak ten hardware určitě je taky jako cesta, jak vydělat, hm. vydělat velké peníze a, a přinést nějaký, hm. nějaký zajímavý produkt. Máš nějaký máš svůj oblíbený nebo inspirativní příběh takového hardwareového startupu ze světa? Myslím se z něčeho, kde bys měl dojem, že to přesně by bylo jako produkt, ať už být tu c nebo B2B, který prošel nějakou investicí a to jako zajímavě se uchytil? Mm -hmm. No tak mě napadají třeba 3D tiskárny, že jo? A, ale ty a, vlastně um, research vlastně nikdy žádný investora neměl, že jo? To je jako um, taky specifikum toho, toho příběhu, mm. že se podařilo yeah. klukům že, vybudovat takhle úspěšný biznis vlastně bez externí investice. Já, já jsem tam měl právě na to připravenou takovou otázku, která byla spíš o tom zvážit i, jako kdy je vlastně dobrý spíš to budovat tímhle způsobem a kdy je naopak jako vhodný si přijít pro ty peníze, což ale taky hmm. asi nejde jednoduše zodpovědět. Hmm že to je vlastně něco, co se může rozhodnout pro obě cesty, ale každá vede trošku někam jinam a kdy je ten zlom, ten správný v tom hardwareovém světě, kdy máš na to se vlastně postavit před toho investora a zkusit mu to nabídnout, jako co hmm. vlastně pro to musí být. A ty jsi zmiňoval, je to nějaký jako produkt nebo ten, tento MVP, který hmm. ověří je to možná nějaké nasazení toho týmu, který si dělá vlastně před tím průzkum, hmm. aby věděl, vlastně, s kým má tu čest, pro hmm. koho ten produkt připravuje. Je tam nějaká, nějaká třeba opakující se chyba, kterou bys dokázal pojmenovat, co můžou mít ty startupisti v této fázi, kdy předchází před toho investora jako, jako hmm. nějaký showstopper. Určitě těch těch chyb opakujících se je celá řada. Na druhou stranu pomalu jako mizejí takové ty chyby, které třeba byly čas, časté třeba nevím, před pěti, deseti hmm. lety, kdy jedna z nich třeba byla to, že ti někteří zakladatelé si mysleli, že než se začnou bavit, s investorem, tak by investor měl podepsat dohodu o mlčenlivosti, tak tohle už jsem dlouho hmm. asi neviděl, nezažil, že by někdo to po nás chtěl. Mm -hmm. A jako v těch začátcích to bylo docela, docela jako běžná, běžná věc, že to po nás chtěli. No a jestli investora ano nebo ne, tak já bych řekl, že všechno záleží na... Na té vizi, hmm. jak, jak velká je ta vize a jak rychle ten zakladatel té vize chce dosáhnout, hmm. jaké má vlastní možnosti. že Je rozdíl, pokud ten zakladatel už má má nějaké vlastní prostředky, už třeba vybudoval nějaký biznis a, a je schopný to financovat ze svého, tak potom třeba ten další investor třeba hmm. nemusí dávat smysl. Um, ale um, vlastně ty peníze umožňují tomu startupu nebo měly by umožňovat tomu startupu uh, růst rychleji. Mm -hmm. A ten do ten startup, který neroste dostatečně rychle, tak vlastně stagnuje mm -hmm. a hrozí, že ho někdo předběhne. Mm -hmm. No a většinou ti, uh, ty, ty firmy, které jsou mezi těmi lídry, tak se dokážou na tom trhu udržet delší dobu. Mm. Um, to znamená, je to, dá se říct, v úzovkách takový závod o čas a, a záleží jenom na šikovnosti těch zakladatelů, mm. Mm. Uh, jak rychle dokážou ten produkt vyvinout, jak rychle dokážou dostat na ten trh, oslovit co nejvíce zákazníků. Mm. No a k tomu oslovování, tak může třeba pomoc pomoc nějaký externí kapitál. Takže mm -hmm. já bych řekl, že um, jedna z vlastností těch zakladatelů by mohla být, by měla být tak, že to, že uh, by měli být otevření mm -hmm. nějakému externímu financování. Hodně také záleží na tom, od koho si ty peníze berete. Měl by to být někdo, kdo komu důvěřujete, kdo přinese nějakou další hodnotu a tím, že je to vztah na dlouhou dobu, mm -hmm. tak um, tak by to mělo fungovat uh, i na té lidské, lidské rovině a um, měli byste si rozumět. Jo. Um, takže je to, zase ta odpověď není úplně, úplně jako uh, jednoduchá, um, a, um, ale myslím si, že ta, ta otevřenost otevřenost uh, Prostě je je, je, je důležitá. Mm -hmm. no? Ne, děkuji za krásnou odpověď. Já myslím, že tam zazněla jako důležitá část, že ten že ten startup si musí jako vědomý toho, že se v tím, uchází, tím ucházením se o tu pomoc vlastně zavazuje k tomu, že opravdu se bude chtít stát tím lídrem, že to je takové rozhodnutí, které je zavazující v tom ohledu, že můžu si to pytlíkovat sám chvíli doma nebo díl doma nebo díl v hmm. menší skupině a postupně k tomu docházet, ale tohle je jiná cesta, kdy se rozhodu, že chci, hmm. dám do toho hodně své energie, protože jedině tak to může zafungovat a to, to mě vlastně to mě přijde na tom zajímavý a krásný svým způsobem. No a když skočíme k nám do hardware akcelerátorů v Průšelabu, hmm. jak tam ty vlastně vnímáš svoji roli? No já jsem vděčný za možnost vůbec <laughs> jako se uh, pohybovat a, a na, nakouknout za oponu a, a, a nějakým způsobem přispívat. Um, no bavíme to s váma, to je to skvělý. No, jako máte tam um, ne opravdu jako prostě ty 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 ty, ty Startupy hardwareových, s, s, já se podílím, pomáhám i s tím výběrem, takže není to o jenom o těch firmách, které vyberete hmm. a kterým dáte tu podporu, ale i myslím si, že to už jenom to, že tady je ta možnost, že je na koho se obrátit v těch počátečních fázích s nějakým hardwareovým produktem, hmm. že, že ty zakladatelé vás mohou oslovit a požádat požárat vlastně o pomoc. Um, tak je skvělý, protože to samo o sobě je může motivovat k tomu, že to, aby to zkusili. Um, takže, jo, když se bavíme o těch o, vždycky máme ten, ten seznam startupů, kteří se přihlásili. Hmm. Uh, tak uh, je, tam, je tam prostě spoustu zajímavých produktů, uh, který třeba nejsou úplně na investici, hmm. ale Člověk by si přál, aby takové produkty prostě vznikly. Hmm. Jo. Jo, jo, já mám teď si mi vlastně vnuknul jednu myšlenku nebo věc, kterou jsem chtěl říct, že mně se vlastně teďka poslední dobou se stává, že se k nám vrací, ty, protože my už za sebou máme vlastně, nebo už jako je to třetí. Tí rok snad, možná i víc. Tak se tam vrací vlastně zpětně startupy, které jsme odmítli, s tím, že mm. jsme jim dali nějakou jako konzultaci mm. a opravdu přichází jako se změněným produktem, mm. s definovanou cílovkou a snaží se ucházet opět jako mm. o ten akcelerátor. A to mi dělá hroznou radost, protože je vidět, že v tom neustali, že možná tam byla přesně ta fáze toho mm. dílčího k jste by vývoje hmm. a opět se vlastně jako dostat k tomu, že se cítí na to no. už jako s tím s toužkou no. zkušeností, tak na to se docela těším. No. To jo, a, myslím si, že to je jenom jako důkaz té, um, toho vašeho jako stylu fungování, že, to, že, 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 jako máte tam tu pokoru, že i přesto, i přesto, že je odmítnete, tak je odmítnete, odmítnete jako tím, tím jako hezkým způsobem a oni jsou prostě za rok nebo za dva prostě rádi přijdou znova mm. za váma, jo? třeba s něčím zajímavějším. Mm. Jo, jo, tak a... my se tak vnímáme jako taková platforma, která tímhle způsobem jako může sloužit. Vlastně bylo, asi to zešlo z toho, že přesně kdyby něco takového bylo v době, kdy začínala firma Průša Research, tak myslím, že by přesně Pepa neváhal něco takového využít, že to mm. může přijít vhod a ta taková mise, kterou si nesl seme a zároveň uh, si, poslední, si taky přes ty roky uvědomujeme, že ta, že pořád ta Česká republika není zase tak velký píseček a hledáme ještě další možný jakoby balíčky, který bychom mohli poskytnout uh, a za to zase já jsem hodně vděčný tobě, že nám dáváš ty konzultace, jak vlastně ten svět funguje, jak co k, si, k těm startupům můžeme dovolit, že vlastně se dáme k tomu, že vytváříme něco nějaký jako preakcelerátor, který třeba může ty lidi jako ještě předtím připravit, než budou schopný se bavit o té investici. anebo naopak ještě přemýšlíme, jak si už v úvodu řekl, že tady vzniká spousta zajímavých nápadů a ne všechny jsou takhle škálovatelné nebo můžou dosahovat těch velkých investic nebo obecně čísel, který se v tom startupovém světě, na který se tolik dbá, tak vlastně řešíme, jak třeba k takovýmhle se postavit. Mm. A nicméně jsem vlastně z té spolupráce nadšený, protože ty nás často kormidluješ jako k tomu, jak, jak se v tom všem vyznat, protože my jsme vlastně docela, myslím si, že jsme docela silný jakoby v té stránce, jak můžeme pomáhat vyvíjet ten produkt, ale samozřejmě to, jakým způsobem se potom dějou ty investice, jakým mm vlastně, jaký je tam vůbec narrativ a v jakém kontextu se tohle všechno stává, tak to jsem vděčný, že můžeme spolu konzultovat. Ještě bych se možná dostal... Do toho, do toho pohledu do budoucnosti, protože to mě zajímá, jak ty to vnímáš, jak ty se díváš na to, který trendy tak jako sleduješ. Možná i jestli tam vidíš třeba něco, co by tě bavilo v tom hardwarovém světě, kam se to tak jako by posouvá, kde si myslíš, že bude upřená ta pozornost v budoucích letech pro, z pohledu venture capitalového investičního fondu. Mm. No, to kdybych věděl. <laughs> Hmm. Jsou nějaké jako inovace, které tě vyslovují, jako které zrušují, které zhleduje? No jasně, tak jako ty trendy vždycky přicházejí a zase pak hmm. přicházejí zase jiné trendy. Um, to znamená, takže že i ten v... apetit těch investorů se podle toho trochu mění. Ano, uh, jsou investoři, kteří na ty trendy, jako na, na, na té vlně těch trendů jako surf, surfují uh, více. Um, a jsou investoři, a myslím si, že my se řadíme mezi ně, kteří um, ty trendy nějakým způsobem sledují, ale um, třeba nenechávají mm -hmm. se jimi až tolik ovlivňovat. Um, jeden z těch trendů je samozřejmě AI. Um, um, to, je, to je prostě věc, která je transformační pro mm -hmm. prostě celou řadu uh, oborů. A my máme několik investic uh, v prvním i v druhém fondu v oblasti AI. Um, takže t ano, jako to je, to je prostě tomu, tomu věřím do budoucna. Um, a um, no a co se týče hardwareu? tak um, tam, tam jste experti vy, no, tam jako t um, já se na investice um, dívám vlastně obecně hmm. nějakým jako selským rozumem, hmm. snažím se pochopit vlastně, kdo je zákazník. Snažím se nějakým způsobem zjistit z mého okolí k, ze strany různých prostě expertů, kteří těm daným oborům rozumějí více než já, jak velký je ten potenciál. Snažím se nacítit na ty zakladatele a, a potom, potom vlastně tímhle způsobem se rozhoduje o tom, jestli investovat nebo ne. Takže jako v tom hardwareu záleží, jo, tam jako hmm. nedokážu Myslím, přesně v nějaký nevím. trendy v tuhle chvíli vysypat s rukávou, a protože, protože nevím. Hmm. A ono to je asi, jak jsi řekl, jako ve spojení právě s nějakýma dalšíma technologiemi, který to, jako například to je já, který to začnu jako posouvat. Na to se sám těším vlastně, kam se to bude vyvíjet a, hmm. a co, co, co to ukáže. Mám na tebe poslední otázku, Jardo. Mm -hmm. Co ty a 3D tisk? <laughs> no jasně, mám. To, <laughs> je, to byž, jo, mám. No hádej, hádej jakou značku. <laughs> no, tak, um... <laughs> no mám, mám miniho, mám v, klubu, v garáži. Jo, jo, Takže tisknu. Já, Jsi políben, takzvaně. Jsem políben, to, tak to je, je jasný, bavíme to tisknu všechno možné, takže zatím jsem se nedostal k tomu, že bych uh, jako designoval vlastní, hmm. vlastní předměty Uh, takže stahuju, mm -hmm. úplně jednoduše stahují. No, ale a, tak v tom a je to skvělé, že existují ty databáze, které takhle můžeš přesně. Tak, Najdeš cokoliv na tom, no. tom internetu. <laughs> tak v tomhle se obstál. <laughs> Já děkuji moc, že jsi přijal naše pozvání. Já jsem hrozně rád, že jsme se mohli vlastně takhle, my se docela potkáváme, ale takhle hluboko se málo kdy dostaneme, řešíme konkrétní věci a mě tohle hrozně bavilo poslouchat ten tvůj přehled a doufám, že um, spolu budeme nadále pracovat. Taky, těším se na to. Díky. Díky. Tak co, už máte chuť založit svůj vlastní hardwareový startup? Pokud vás to dneska bavilo, tak tuhle i další epizody můžete sledovat na vaší oblíbené podcastové platformě. Budu se na vás těšit. Ciao.